Dobrý den, dneska si uděláme bydlení pro pokoutníka. Dáme tam substrát, nejčastěji používám písek. Nepoužívám kapesníky, protože se blbě čistí. Substrát můžeme nanést rovnoměrně nebo někde udělat nějaký malý kopeček. To je jedno. Teď si dáme nějaký dekorace a já se s váma teď loučím. Nezapomeňte dát like a odběr a užijte si zbytek videa.